osobně, co to znamená tenhle ten den? Návrat zpátky? Pro mě osobně je to návrat po mnoha letech na místa, kde člověk byl rád, kde zažil mnoho dobrého, takže člověk se vrací velice rád. A věřím tomu, že když pojedu okolo, tak se zase rád podívám nahoru, protože když projíždím tímto krajem, vzpomínám na těch 12 let, které jsem v tomto kraji strávil. Anno přesvatá, zahrádko vzácná, kvítím před drahým si ozdoben má. Liliu růží přitom je vidím, srdce mé plesá, když na tě hledím. Dubravko, co dnešní den znamená pro Vyskeř? Myslím, že znamená víc, než si kdokoliv z nás uvědomuje. Po krátkém letmém rozhovoru s Pavlem Jakubcem jsme zazpomínali, kdy se svěcení konalo naposled a domníváme se, nemáme ověřeno, že to nebylo dřív než před 50 lety. Dnešní den je zároveň vzácný proto, že je tomu 180 let, a to zítra, co byla kaplička v této podobě postavena a vysvěcena. To je zajímavá věc, prostě zazpomínat, jak ten čas letí, když to tak řeknu. Takže pro nás je to taková oslava, jak vidíte, lidi přišli a myslím si, že to setkání tady bylo takový podvědomí, že jsem si nikdy nemyslela, že ve Vyskři je tolik věřících lidí, ale je vidět, že tu je hodně pokorných lidí a hodně lidí, kteří toto místo mají rádi, kteří se k němu hlásí, kteří se k němu utíkají. A proto si myslím, že to chce ho tady zachovat a oživovat. I nad slunce jasnější, aleluja.